Atentát v Dallasu, demokrati jsou bez hlasu, střílelo se prý ze skladu učebnic. Kennedy nemá v hlavě nic, ten, kdo tu kulku vyslal, měl být Lee Harvey Oswald. Jeho vina je jistá, neb je komunista. CIA se hodí, na ní vinu schodí. Atentát v Dallasu, mozek už stříká do vlasu, je to jistější než třepina z břicha, co zabila Heydricha. Warrenova komise říká, Oswald měl vyset. Jeho vina je jistá, neb je komunista. CIA se hodí, na ní vinu schodí. Atentát proveden, z Johnsona už je prezident. Oswald nedostal svou šanci u soudu, Ruby ho poslal do čoudu. I Johnův bratr mladší schytal kulku do obočí. Takhle dopadneš, když CIA sereš. Tak dobře promysli všechny kroky svý.